je tam pak jako vypne, a tak to je celý se zrovna ne. Pomůžu mu to Max do vězení. No jakoby oni tam říkali, já jsem to viděl, kámo. Je to úplně z jiného úhlu. Jo, a tam se určitě můžeme podívat. Čili se na to podívat, OK. Známý český zápasník Tadeáš Hruška. Jako je to totální, počká, to ještě budu muset trošku busnout. Ne, proč si nedá pokoj, ale proč už dávno nesedí a na hrozně dlouho myslí spíš na ostatní lidi v téhle situaci, jemu není pomoci. No jasně, jako mě je reálně líto toho týpka, kámo. Jestli je pravda, kámo, jestli je pravda, co tam oni říkali, že oni prostě jakoby obtěžovali nějakou holku na koupališti a ten týpek se jí zastál a oni ho se to vypnuli, tak prostě to je hrot, kámo. By si prostě neměl dovolit nikdo, že jo, logicky. No já se to podívá, chlapi. Růžička má podle známý český zápasník Tadeáš Růžička má podle informací Krimi zpráv na... Ale tohle je prej von v těch růžových. Je to samozřejmě, kámo, jakoby zacenzurovaný. ...na krku další obvinění. Jak se nám podařilo zjistit, ve společnosti dvou kumpánů měl na koupališti brutálně zaútočit na muže, tady, který se zastal dívky. Tu měla skupinka mladíků obtěžovat. A pak tady, kámo, tady pak utekl, kámo, ze kšový. Když se schovával. Po jejich zbabilém útoku zůstal napadený muž bezvládně ležet na zemi. Agresoři, včetně Růžičky, z místa utekli. Pak tady, kámo, bojovali proti automatu, kámo, na lístky na parkování. A to prohráli. GG. Koupaliště na Pražském Břevnově minulý čtvrtek. Klidný slunný den se během pár minut proměnil v ostrou rvačku. Trojice mužů u jednoho stánku měla slovně obtěžovat návštěvnici bazénu. To nebylo lhostejné jednomu z návštěvníků. Poškozený se zastal dívky, kterou si muži... Kurá, kámo, ty vole, to neřeba by ti prosím avar, kámo, to zautočil. Těžovali a ti na to reagovali tak, že jej fyzicky napadli. Nejdřív měli začít plivat v bojovém postoji, následně dva z nich muži uštědřili několik facek a ran pěstí. Pak se do incidentu vložil poslední ze skupiny. Chudák. A tím má být podle našich informací právě Tadeáš Růžička. 29letého mladíka během pár vteřin poslal k zemi. To je hrotka, už takhle prostě fajter si to bude někoho návrhu. Po finálním úderu měl Růžička skopaliště utéct jen v plavkách. Co byl napadený, byl právu. Protože ten plavčík nebo do toho byl nic neudělal. Jako já nevím, co on může udělat ten plavčík, kámo. Jako já nevím, ten plavčík a byli by tam takhle tři jako... Tak já nevím, já bych asi se nedovolil nic udělat. Taky popravdě by byl posradej, vole. A hrdinsky se schovat nedalekém křoví. Dvojice jeho kamarádů mezi tím zbalila. No, on to vypadá, že se snažil jako něco, nějak to uklidnit, víš co? Ale jak je chceš kam uklidnit reálně? A věci nasedla do auta a snažila se vyjet z parkoviště. Mezitím měl známý bojovník z křoví vylézt a nasednout k ním do vozu. Jeden z mužů se napadnul a pak se schoval do křoví, kámo. Dlouho snažil zaplatit u parkovacího auta. Co měl ten plavčík zapískat na píšťalku? No nic. Tomatu, to se mu nepovedlo a tak se rozhodl. Já nevím, co to robí ten bavr, kámo, já nevím, že mu to za to stojí. Já nechápu reálně. To on prostě nedokáže to ovládat, nedokáže prostě nikoho nenapadnout, kámo. On to fakt nedokáže, reálně. Oni úplně, kámo, že ti úplně se nevíš to, protože on si úplně kazí život, úplně se ti kazí život, kámo. A je to úplně useless, je to úplně k hovnu. Co se toho má, kámo, má se to úplně hovno. Má se to úplně nic, co se toho nemá, kámo. Že si s ním vyřídí účty pěstí. Bohužel ale ani po pěstním soubo... To nechápe, že je na tom zmrd, ale on může být zmrd, ale přece to neznamená, že tohle z něho nedělá zmrda, tohle z něho dělá imbecila reálně. Tohle, on jakoby, chápeš, tohle není jako, tohle prostě jakoby ukazuje, že je prostě idiot, kámo. Proč by on napadl nějakého týpka na koupališti a riskoval by to, že půjde do basy, když má podmínku, když má našlápnutou dobrou kariéru, kámo. Chápeš to? Tak on je takový prostě, tak jako jestli je takový reálně a nedokáže to, že prostě neumí nenapadat lidi, tak prostě musí jít, kámo, do vězení, sorry. Já, kámo, ho respektuji jako fighter, já jsem koukal teďka, jak jsem začal, že jsem koukal na jeho fighty, protože že je fakt dobrý, ale když je prostě napadá lidi, tak kámo, co? Bohužel. To je jako ty a Twitch bunny, nie? Tak, máme tady chlapci nejchytřejšího člověka v Twitchetu. Boji mu... Já myslím, že to je něco podobného. Parkovací automat nedovolil se svým vozidlem opustit parkoviště. Po chvíli zápasení... Ten týpek si dá na Instagram video, díky němu už má podmínku. Jo, já vím. Tak já bych to video s tím svákem, ano, já vím. ...s automatem, který byl víc... Spíš jak ty...
v LOL chatu v roce 2021, jako chat, já chápu vaši pointu, ale je prostě rozdíl to, když já dostanu 14 denní ban na League of Legends účet versus když Mabar půjde na 3 roky do vězení. Já chápu vaši pointu, okay, ale nemůžete kurva říkat jako, že to, že jsem já napsal někomu, že to je retard volku, nebo že mu pojedu mámu, je stejný jako, že jsem nahulil týpka na koupališti, co ti Nic než těžkým protivníkem se trojici podařilo ujet. Policisté ale záhy věděli, o koho se jedná. Policisté operativním šetřením. Říkám, prej je jakoby hnedka, prej jakoby hnedka zjistil, kdo to je. Tady někdo psal, že to prej nebyl Mavar. A... Ale tam říkají, že je jakoby už odaleno. Nasypanej se neovládá, znám ten feeling. A kámo, Mavar asi není nasypanej, ne? Podle mě je takhle prostě přirozený. Kámo, někdo to má prostě sobě tu agresi, víš co? Zanedlouho stotožnili všechny tři muže a předvolali na policejní služebnu. Tam jim sdělili obvinění ze spáchání trestného činu výtržnictví a ublížení na zdraví, za což můžou strávit za mřížemi a... Říkám, ale jak to kámo funguje, když on má podmínku a teďka udělá další trestný čin v té stejné kategorie, tak by měl jít sedět, ne? Jak je možný, že jakoby furt se jakoby debatuje o tom, jestli půjde nebo nepůjde? Já to nechápu, kámo, o čem je teda ta podmínka? O čem teda je ta podmínka, když jakoby oni poruší a se nejde sedět? Já to nechápu pak. Já samozřejmě tady si nemám zkušenosti, takže ne, prostě jakoby, jak to je daný. Však jde, nemusí, může mít další podmínku, jo takhle. Aha. Už jsem podepsal smlouvu s Clashem, jdeš dolů, to jsem na píču, mám 87 kilo. Kámo, to, že máš 87 kilo, je actually méně uvěřitelně než to, že jsi podepsal smlouvu s Clashem. Kapesníku, jebe ti. Jako já jsem říkal, že možná má pravdu, kámo. Pak jsem napsal, mám 87 kilo, říkám, okay. Trolí. Až 3 roky, jelikož se tohoto jednání dopouštěli opakovaně. Určitě. Já tě zničím. Dohoda o vině trestu zaplatí větší pokutu za to, že ho nedají do vězení? What the fuck? Nepomůže fakt, že napadený muž putoval z koupeliště do nemocnice. Lékaři tam zjistili, že má několik zlomenin v obličeji. Ty vole. Incidentem starým je několik dnů si Růžička nejspíš umetl cestu do vězení. Ale má zlomeniny v obličeji, čet. Tak to je hro. To musí být kámo, jakoby ublížení na zdraví, ne? Když má zlomený o něco v obličeji. Tak nemůžou říct, že to bylo jenom jako poťukávání. Tomu se nedávno jen se štěstím vyhnul, pamatujete? Tak co ty... Jo, tohle přidal normálně na Instagram storyčko, kámo. Tak tohle už je taky takový, to je taky kámo, je takový idiot. Jak prostě to může dát na Instagram storyčko, kámo, kurva. To prdele. Dal to do close friends? Já vím, kámo, ale... I tak, kámo, to prostě nemůže dát do close friends. To jeho přítelkyně tam dala, aha. Tohle jsou šílené záběry z incidentu, který zápasník umístil na své sociální sítě a v zápětí je smazal. Skláněl se nad bezvládně ležícím mužem. To jako on jeho napadl, nebo jako jen tak, jako, já to nechápu. Na ulici nadával mu a fackoval ho. Za své jedna... Já dal tam čum do close friends, nemá na Instagramu. Jeho přítelkyně to tam dala, označilo ho to a on to přesdílel. No tak kamaráde. Odešel od soudu s trestem na 11 měsíců. Do vězení nemusel pod podmínkou, že další bezmála... No on fakt, že na 11 měsíců měl jít sedět, ale nešel kvůli tomu, že prý bude sekat latinu. Což? 3,5 roku bude sekat latinu. 3,5 roku, kámo. Že jak se zdá, tak se zdá... Jak je to starý, če to storíčko, jak je to starý? Vlastník nepoučil. V případě, že ta rvačka bude kvalifikovaná jako... 0,5 roku max? Trestný čin, tak předpokládám, že soud tu podmínku promění ve výkon trestu. Tady až... Ty pičo, čet, slyšeli jste, jo? Ten ministr kámo Chomutova. Tak předpokládám, že soud tu podmínku promění ve výkon trestu. Ty vole, to je říkře. Tadeáše Růžičku jsme kontaktovali s žádostí o vyjádření na sociálních sítích. Do odvysílání této reportáže neodpověděl. Redakce CNN, Prima News. Protože toho týpka, kámo, na tom Instagram storyčku, tak ono zmlátil za to, že koukal na jeho frajerku. Ty vole, kámo, do prdele. Us. No nic no, chlapci, to by bylo. To by bylo, tohle ohledně toho Mavara. Co se o to myslíte, chat? To je masakr, ne, kámo? To je masakr, kámo.